permanentní impuls, který se nerozmaže vodou. To je základ. A potom mít dobrý podkladový papír. My tady máme akvarelový, protože obyčejná čtvrtka se vám tou vodou, to asi znáte, roztrpe. Takže to je to, co je třeba na tu na eukaustiku, ten papír. Ten je příliš hladký. Ne, ten je jiný. Ne. Je lepší se podívat po akvarelovém papíru. Jo. Tady když tak my máme A5, A4, A3 formát bloky. Je to papír, který už je přizpůsobený tomu, že tu vodu snese. Jo. Tak, a potom potřebujete štěteček, vodu a papírový kousek. Já tady mám připravený otisk. Já začnu tedy tou fixou. Podíváte se, kde asi tak se myslíte, že bude ta nejtmavší barva, ten stín. A tam si dáte ten pigment vlastně z té fixy, tu barvu. A potom tím štětcem s vodou to rozmýváte, vyháníte do plochy. To jsou akvarelové fixy, které vám to umožní. Ale já jsem myslela, že ta fixa už jako ne, vím, že postelky rozmýváme, no, ale že ta fixa... Obyčejné fixy ne, musí to být ty akvarelové, jasný. A jinak je ta práce vlastně podobná. Jako pastelky. Vy můžete pak si vysušovat nějaká místa, jasný. Jo. Můžete si tu barvu nabírat i z toho štětce rovnou, když budete chtít dělat detaily. Jo, a nebo přímo tou fixou, to už pak záleží na tom, jak se do toho vžijete, jak s tím začnete pracovat. A úplně stejně se to dělá těma pastelkama. Dáte pigment, hodně, můžete i jako být víc šikmá, abyste tam neměla ostrý vryb od té pastelky. A potom vodou rozmijete. A je to rychlé a vypadá... Co je lepší, fixa nebo pastelka? Jak pro koho? Si musíte vlastně jako vyzkoušet sama. Já mám radši ten pigment z té pastelky. Jo. Pro mě je zajímavější vlastně pracovat s tím jakoby práškovým pigmentem, když to takhle řeknu, ale záleží na jednotlivcích. A cenově je to? Ty fixy jsem koukala 321, ty pastelky. To záleží na tom, jakou sadu, kolik těch odstínů a tak dále. Něco tu máme. Jo, jenom ty fixy jsem viděla. Určitě tam jsou tam i tyhle ty jednotlivě se dají kupovat. Moc doporučuji, jestli tam ještě je tu pleťovku tady z tyhle ty hůdky. Ta je úplně geniální, jo, na ty naše světlý pleti. A to vlastně s tím teda pracujete stejně, že můžete i z toho nabrat? Můžu to z toho nabrat, přesně tak. Můžu nabrat ten pigment přímo z toho. Jo, a udělám si tady vstupu, anebo udělám to též, jak jsem ukazovala, že udělám ten pigment na papír a rozmiju to dál. Tak já jsem si říkala, že si myslím pastelky.